Jo. Co děláš? Já teďko dělám tohle. Aha. Ty jsi takový školáček, viď? Zase se začíná. No tak začni u té druhé knížky. Kde? Ty tam máš ještě Začíná jednu. se takhle u té knížky. No, začni no. A dojedeš v té tužce. Chtěl bys už chodit do školy? Jo. Jo. Ale nebudu mít žádný jedničky. Proč ne? Proto. Budeš, já myslím, že budeš, protože jsi šikovnej kluk. A chytrej seš, tak budeš mít určitě jedničky. No nebudu. Jo? A za každou jedničku vždycky dostaneš nějakou korunku od Už dědy. jsem to udělal. Jo. Jo. No už mám plný bříško. Plný bříško, tak si tady vem sluníčko a podívej se, jestli tam není něco zajímavého. Tohle je zajímavý. A nebo jestli tady není něco Tohle zajímavého. je zajímavý. Jo, tak otáčej. Ne, tohle mi přes. Bys chtěl přečíst? Jo, Tak tohle. jo, tak jo. Tak přes ty.